Ahoj, vítejte u videa, ve kterém si představíme mod, pro který je charakteristický to, že když vám náhodou takhle jen tak upadne na zem, tak se mu nic nestane. Když ho přejedete autem, tak se mu nic nestane. Když zmoknete a budete ho mít v nacucené kapse, tak se mu taky nic nestane, tudíž je nerozbitný a vlhkotěsný. Je to mod, který má název ELVT, E-LVT, a my máme možnost se podívat, jak vypadá blíže, co je v jeho útrobách a jak se ovládá. Tak se podíváme, co skrývá ta kartonová krabička. Dokonce opatřená ještě do půhůdle. Tak. Takže toto. ELVT. ELVT. Budeme hovořit česky. Podíváme se ještě, co máme v druhém patře. Takže takto. A zde je tedy ještě tento imbusový klíč, který budeme potřebovat k odmontování víka pro baterii. A zde je kabel, o kterém si později též povíme. No a manuálek v angličtině. Tak to dáme na stranu. Tak a můžeme začít. No, v první řadě si to vše poměříme. Takže hmotnost módu jest... Hmotnost módu je nějakých 200... téměř 233 gramů bez baterie, pochopitelně, a rozměry délka bez hlavy 94 mm, délka včetně hlavice téměř 110 mm, šířka 53,9, no 54 mm téměř, a hloubka 22,5 mm. Vnitřní průměr kroužku kolem závitu 17,28 mm. To jsou základní údaje ohledně měření. No a zvenku si teda mrkneme. Takže je zde krycí kroužek u hlavy, který je vrtaný kvůli přívodu vzduchu. Závit 510 plus samozřejmě závit i EGO, tudíž možno používat příslušenství se závitem EGO. Pružný středový kontakt, takže se přizpůsobí našim atomizérům. No a dál již budeme muset vložit baterii, kde je zde bude zde jsou ovládací prvky a ty si ukážeme až po vložení baterie. A zde jsou další konektory, o kterých si též povíme dál. Takže v první řadě, jak jsem mluvil o tomto malém imbusovém klíči,
Takže ten nám slouží k povolení šroubku lůžka, do kterého se vkládá baterie. Jinak opravdu ten obal, to je super matroš, pogumováno. Baterie se vkládá jeden kus 18650 mínusovým pólem k hlavici, je zde vyznačeno. Po vložení baterie se nám přihlásí elektronika třema osmičkama a prosvětlenou diodou dle toho, jak je článek nabitý. Takže můžeme vložit, zde jsou dva zoubky, které zapadají sem, a lze takto mod, respektive lůžko pro baterii módu uzavřít. No a budeme se věnovat nějakým způsobem ovládacím prvkům. Takže jsem zmínil zde zelenou, nebo respektive zde průsvitku, která v případě, když vložíme baterii, tak nám zabliká. Tato indikační dioda má i další funkci, kterou je okamžité, nebo respektive podle barvy zjistíme, v jaké úrovni máme nabitou baterii. Pokud je baterie v kondici od 3,75 V výš, tak nám svítí zeleně. V případě, že máme na akumulátoru uvnitř vloženém napětí 3,6 až 3,75 V, tak nám svítí žlutě. A v případě, že máme napětí nižší jak 3,6 V, svítí červeně a je nutné baterii nejkratším možném čase vyměnit, pak nám zabliká červeně a již si nezakouříme, respektive nezavapujeme. Tak dále. Zapínání tohoto módu se provádí tříklikem žhavícího tlačítka. Žhavící tlačítko je toto tlačítko. Toto tlačítko je plus. Toto tlačítko je minus. Takže trojklik žhavícího tlačítka. Opět se nám přihlásila elektronika probliknutím všech barev a na displeji se nám objevil symbol ON. V případě takto žhavení nyní máme baterii v rozmezí nad 3,75 V, tudíž nám svítí zeleně. Při žhavení se ukazují ty úrovně nabití baterie. V případě, že máme po výměně baterie mod, tak máme zamčené ovládání nastavení. Nastavení tohoto modu je možné jak ve vatech, tak ve voltech jako takových. Chceme-li, nyní nám svítí lock jako zamčeno, chceme-li tyto tlačítka aktivovat, stiskneme nejdřív tlačítko plus a poté tlačítko minus a podržíme nějakých 5 sekund. Takže plus, minus. Non znamená, že nemáme atomizér. A nyní, jak se nám rozsvítí nastavený výkon,
je možno nastavovat výkon dle libosti. Výkon se dá na tomto módu nastavovat od 3 W po půl W až do hodnoty 15 W. Tak. V případě, že nám nastavování po vatech nevyhovuje, je možno tento mod přepnout do nastavení na napětí a to provedeme tak, že stiskneme tlačítko plus, k němu tlačítko žhavení a máme přepnuto, objevil se nám PO, což P znamená výkon, takže to jsme udělali špatně, to jsem přepnul do výkonu zpátky. Stisknu-li tedy tlačítko minus, k němu tlačítko žhavení, tak jsem v nastavování napětí. Zde je možno nastavovat po desetinách voltu od 3 do 6 voltů. Takže to je nastavování výkonu či napětí. Dál je u tohoto módu možnost nastavit, respektive rozsvítit svítilnu, která je součástí tohoto zařízení. Ta se rozsvěcuje delším stiskem tlačítka minus. Takto. A můžeme si posvítit. Šajní to opravdu perfektně. Zhasnutí opět. Takto dvě sekundy stisk. Takže to jsou základní údaje. Lze zde i změřit napětí vnitřní baterie, kterou máme vloženu. To provedeme stiskem delším tlačítka plus. Zde vidíme, že můj akumulátor má napětí 3,9 V. Chceme-li změřit odpor atomizéru, je nutné mít atomizér samozřejmě připojený. A zde stiskneme opět, tak jako při přepínání nebo respektive při odemykání ovládacích tlačítek, stiskneme nejdřív tlačítko plus, poté tlačítko minus a máme odpor 1,6 ohmu. Podržíme-li tuto hodnotu dál, lock, a máme ovládací tlačítka zamčeny. Takže to jsou hlavní ovládací prvky. Délka potažení je omezena na 10 sekund. No a v případě, že máme nízké napětí, tak nám i displej řekne, respektive označí U0, takže máme nízké napětí. Dále tento mod má ochranu proti zkratu. V případě, že dáme vyzkratovaný atomizér do závitu, tak se nám na displeji zobrazí 00R a ještě nám k tomu svítí červená dioda, což značí, že máme příslušenství ve zkratu. Tak. A je zde ještě druhá strana tohoto módu. Ve druhé straně je tato silikonová krytka,
pod kterou se skrývá klasický USB port, vypínač a micro USB port, který nám slouží zároveň i jako pro nabíjení vnitřní baterie. Takže je možno tímto přiloženým kabelem provádět i nabíjení tohoto zařízení jednoduchým úkonem, kde si najdeme USB port někde, buď adaptéru nebo počítači, a zde micro USB konektor připojíme takto a zde se nám rozsvítí zelená dioda, že dochází k nabíjení baterie. Při nabíjení takto je možné dále vapovat. Takže normálně mod dál funguje. Další funkci, kterou tento mod má, je, že jej lze použít jako powerbank, tedy jako zdroj napětí. Od toho nám slouží klasický USB port s nápisem output, což znamená tedy výstup. Zde můžeme opět zapojit přiložený kabel, zapojit jej třeba do telefonu. Zde přes tento micro USB. Tak, nyní se nic neděje. V případě, že chceme zapnout, je zde ještě vypínač, kterým si zapínáme a vypínáme napájení do tohoto výstupu USB. Takže zapnu. Tak, a dioda už mi zde svítí červeně. Telefon se mi již dobíjí. A zde na displeji jsou zobrazeny tři čárky, které zobrazují, že je tento mod ve stavu jako powerbank. Takže toliko k nabíjení. Takto, pokud zase zde vypneme tento mikrospínač, už mi telefon nedobíjí. Tak to je další funkce tohoto módu. Lze jej tedy využít jako zdroj pro nouzové napětí našich telefonů a jiných zařízení. A plus zde v tomto místě máme zde i napájecí konektor, kterým se provádí nabíjení baterie uvnitř gripu. Není tedy nutné baterii při každém nabíjení z tohoto pouzdra výjímat. No a asi se ještě mrkneme, když už se o tom módu mluví jako o vlhkotěsném, tak se asi podíváme, jak to vypadá, když ho osprchujeme. Stupeň krytí IPX1 znamená, že to má ochranu proti dešti, když to řeknu hodně obecně, kondenzaci. Takže tím bych chtěl upozornit, že pokud to člověk potopí do půl litru, tak to asi nebude ono, protože to je úplně jiný stupeň ochrany, to je opravdu vodotěsnost. Tohle z tomu se dá tak nějak říkat vlhkotěsnost. Nicméně, když déšť,
tak by nějaká ta sprcha tomu neměla vadit. Já to nechám takhle zapnutý. Dám z toho tedy atomizér. No a tu sprchu tomu dát můžeme. Takže asi takto. Myslím, že pokud člověk zmokne, tak zase tolik vody z něj na něj, na ten mod, nenateče. No a se takhle můžeme teda mrknout. Takže funkční to je. A evidentně tomu teda ta takováhle voda nevadí. Tak jdeme dál. Tak jsme to trochu osprchovali. Mě hlavně zajímaly tyto porty jako kolem toho vstupu bylo vlhko, nicméně uvnitř je naprosto sucho. Takže ty špuntíky, které jsou tady na tom silikonovém, na té silikonové ucpávce, tak ty porty opravdu ucpou. Takže i taková nějaká menší sprcha tomu opravdu neublíží. Ovládání je příjemný z této pozice, takže jaksi k tomu nemám naprosto žádných výhrad. Výkon dostatečný, takže není co tomu vytknout v tomto případě. Takže to je ELVT určen nejen pro ty, kterým věčně padají jejich gripy a mody na zem, ale i pro, myslím si, pro outdoorový využití je to taky dobrá záležitost. Já vás zdravím a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Na shledanou.